dalšího videjka a dneska tady už videjku z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na jednu takovou hodně zajímavou mapu, protože se vás chci dnes začátek zeptat. Měli jste někdy chuť jít prostě do nějaký archeologický výzkumy a prostě si tam najít svýho vlastního dinosaura? Já když jsem byl malej a viděl jsem film Jurský park, tak jsem z tohoto měl strašnou chuť dělat, že jsem prostě si vzal vzít takový ten šneteček nebo nějaký kopátko prostě a jít prostě hledat má dinosauří nějaký ty kostry. Měl jsem jako malý hroznou chuť tohoto udělat a dneska se mi to lidi splní, protože v Minecraftu si můžeme jít momentálně hledat kostry dinosaurů. Přesně tak, máme tady dneska mapu, která se jmenuje Dinosaur Dig, všimněte si toho, a my se vlastně dneska dostaneme do nějakých v podstatě dolů nebo do nějakých míst, kde momentálně se nacházejí dinosauří kostry a my si je budeme sami moci prostě vykopat a prostě budeme se o ně muset nějak starat a tak nějak podobně. Jsem to strašně zvědavý, protože se na tohoto hrozně těším, už jen kvůli tomu, že jsem jako malý měl ten trošičku okej menší sen. Takže jo, jsem na to hodně zvědavý. Takže dneska se do toho vrneme, lidi, doufám, že se vám povede, kolik by bylo, když hodně like, a když tady bude lidi, dejme tomu třeba nějakých těch 800 lajků, tak to bude parádička, a když tak bychom třeba natočili i pokračování z té mapy, pokud ještě by tady z té mapy dneska jsme neudělali všechno. Takže jdeme se do toho vrhnout, dáme tady start Dino Dig a my se asi portli jsme se. I'm the lead researcher at this facility. Now, I'm sure you've already been briefed, so I'll go over this quickly. Well, the mission of this facility is to bring dinosaurs back to life for the whole world to see. Yes. With the research we've done in this lab, I believe we can do just that. There's only one problem. To make a living dinosaur, we need to study the completed fossil of a really old dinosaur. That's where you come in. Just outside this facility, there are cave systems rich with dinosaur bones and emeralds. Every time you dig up a bone, it'll be added to the collection in our fossil exhibit. Yes. Once you complete an entire skeleton, it'll be transported to our lab on the second floor of this facility. Nice. Now, the other researchers and I will take care of the, technical, science-y stuff, but we'll let you personally press the revive button. Yasni. I recommend getting familiar with the rest of the facility before heading off to the caves. Ještě mi řekni ty krásy, že já budu moci dinosaury oživit, to by bylo luxusný, hej? Look around the exhibit where the living dinosaurs will be housed. Oh, fuck you! And most importantly, try the shop just outside the front doors. Oh, my si budeme moct kupovat nějaký i ty roboty a podobně, ty krásy lidi, tak tohle bude to povka. Okej, no dobře, takže jdeme se o toho prdnuli. Jednoduše, my teda budeme moci dělat jednoduchý věci. My teda momentálně budeme moci vykopat si kostru dinosaura. Ta kostra dinosaura momentálně bude tady v tomto fosil exhibitu. Tady momentálně se potom teda ty kostry jakoby nějak objeví. Jenže tu kostru dinosaura my potom můžeme i oživit a můžeme mít i své vlastní dinosauří zoo. Jednoduše. Ty krásu, tak to bude hodně luxusní. No, samozřejmě na ty dinosaury potom si můžeme koupit i nějaký ty, nějaký lepší stroje, který nám pomůžou jakoby v tom kopání, což bude hodně zajímavý. A tady třeba tady můžete vidět ten shop, jo? Já vím, no. Here, take these 10 bonus emeralds. Oh, díky. The item you'd like to purchase, or save those emeralds for later. Jasný. No nicméně, my si tady můžeme kupovat teda nějaký stroje, nebo nějaký nástroje, prostě, které nám pomůžou prostě v tom kopání, což bude hodně zajímavý. Teď koukám, že za 10 emeraldů, co jsem teďko dostal zdarma, si můžeme koupit, no, speed potion. To fakt jako asi fakt jako nechci. Pak za 25 si můžeme koupit samozřejmě TNTčko, pak je hand drill, což je teda klasický krumpáč, za 75, protože ho nemám už teďko, to se docela divím. Za stováka tady máme nějaký menší drill, pak je tady takovýhle velký trošičku jako no stroj, já teďko nevím, jak se to přesně jmenuje, a pak je tady takovýhle drtič ještě, no. Takže jo, je toho tady opravdu hodně, máme se rozhodnout, co těšit, co tady všechno budeme tady jako moci potom dál dělat. Určitě na 100% to tady bude na nějakou určitou dobu, to určitě bude, takže jsme tady. Čau. Tady máme jít za ním, dobře, doufám, že od ní dostaneme potom, mám všechny ty emeraldy, ty si je potom určitě naberem, hej. Doufám, že od ní dostaneme ten krumpáč. Protože jestli nedostaneme krumpáč, tak jsme v hajzlu, jak se točí do kolečka dement, cože? No, kámo. Here it is, your first dinosaur bone. Kde? Now take a pickaxe, you'll be able to dig this bone up in no time. Kde?
Kde je dinosauří kost? O, tady! O, takže to je první dinosauří kost, jo lidi. Jasně, takže oni potřebují úplně každičkej kousek té kosti. Okej. No, nicméně, my to tady teda celý seberem. Všechny kousíčky těch kostí potřebujeme na to, aby to tam mohli někde mít, ty kráso. To všude takhle pokračuje ještě dál, to je docela velká kost, ty kráso. Počkej, tohle to vykopej všechno. Nice! A co jsme teda vykopali? Jo, nějaký kosti pro Triceratopse, ale nejsou všechny. Jasný. Fast travel tool jsme získali, takže se můžeme portovat ještě tak zpátky k nám domů. Jasný, chápu. Teď si můžeme tady nakopat teda ty emeraldy, co jsme tady teda jako získali. A můžeme to potom teda využít do nějakého toho obchodu. No a jak jste teda viděli, tak jsme teda jakoby vykopali nějakou určitou část nějakého toho dinosaura, ale ne úplně celou. Což je teda celkem docela naprd, co si budem. Ale aspoň teda jako nějakou tu část toho dinosaura máme, což je aspoň fajn. Takže musíme prostě jednoduše si teďko nakopat nějaký ty emeraldy a potom samozřejmě budeme pokračovat v kopání nějakých těch dinosaurích kostí, pokud teda nějaký samozřejmě tady ještě najdeme. Což já teda doufám, že ano, samozřejmě určitě tady něco najdem, takže jo, já bych se toho nebal, určitě něco bude. No ale jo, tady ještě mám emeraldy, takže toho ještě samozřejmě seberem, díky, to je všechno asi tady, co tady, taky všechno. Dobré, tu jim po jednom emeraldu, jaký naprd. Co tady ten kam on šel ten chlapík? Já myslím, že tady jen takhle prochází, jasně, já jsem si myslel, že on třeba mě jako lákal tady tím směrem, jestli třeba tady náhodou nebude nějaká kost, ale vypadá to, že evidentně není. Hele, já už mám 46 emeraldů, takže bychom si za chviličku možná koupili ten drill. Myslel jsem takový ten do ruky, jo, ale teďko už momentálně lidi... máme tady už další kosti, to jsem chtěl lidi říct, že už tady máme další kosti, takže můžeme jít rovnou teďko vykopávat dalšího dinosaura, parádička. Jsem osobně docela dost zvědavý, kam, nebo ne, že kam nás to zavede, to jsem nechtěl říct konkrétně, ale spíš, jestli třeba toho Triceratopse už budeme mít celýho, to uvidíme, nebo jestli teďko kopeme úplně totálně někoho jinýho. Vůbec třeba jako nevím, ale uvidíme, hej. Toto vykopávám, všechno. Dobrý, je docela škoda, že ten dinosaurus jakoby tady nemá nějakou extra jako, no, jakože, jak to říct, no, nevíte vlastně, co to je, když to kopete, jo? Což je velmi naprd. Kolik je to velký, ty kráso, nebo je to spíš teda Tyrannosaurus, než že Triceratops? Přijde, že těch kostí je tady z toho strašně moc, ty kráso. To bude něco jinýho. To bude něco jinýho, lidi. Ukáž. Ty kráso, to je obří. Kam až to vede, ta kostra boha? No tak to jsem hodně zvědavej, tohleto teda. Počkej, kost ještě tam dole to bere zase. Počkej, teď to musím vykopat, protože to tady... Jo, dobrý, to bychom měli. Takže tady to vezmem. Já doufám, že už to končí. Podle mě už to končí, ne? Ta kostra tady, ne? A nebo vykopu úplně celý dinosaura, ty kráso, nebo já nevím. Hej, to je fakt reálně záhadný. Ne, dobrý, už to evidentně končí. Už se to furt zmenšuje a zmenšuje. Jenže ono to furt vede dál, nějak si legraci ze mě? Jak je tohle možný, lidi? Dobrý? Yes! Charonosaurus. Ty kráso, tak to se nedivím, že to bylo tak velký, protože on ten sám dinosaurus sám o sobě vypadá, že bude strašně obří. Wow, wow lidi, jednoduše. Ok, tady máme bednu, kde máme teda dvě TNTčka, to můžeme krásně využít, to si určitě vezmem. Nevím, proč je tady tohleto, ale ok. No a teďko teda musíme najít zase nějakého dalšího dinosaura, no, protože teďko v tuto chvíli jsme teďko tam to teda vykopali. Nebyl to ten Triceratops, kterýho jsme teda začali tam kopat předtím, což je velká škoda, ale bohužel, hele, teď něco je zase. Takže počkej, hodíme sem TNTčko. Aha, jak to, že to nejde zapálit?
Já nemám flint ten steel, tak jsem si myslel, že instantně, když to položím, tak jako se to jako tam jako nějak udělá, jako že to zapálí, víte co, a ono prdla. Jste, že pterosaura jsme tady objevili, jeho konec. jeho konec, takže vlastně nic moc jsme neobjevili. Ale tak nevadí, aspoň nějakou část nějakého dalšího dinosaura jsme našli. Dobrý, tady si můžeme vzít TNTčko, co jsem tak teda koukal, že tady teda koho tady máme, takže je docela fajn, aspoň zase nějaký další TNTčko do zásoby, i když teda vůbec jako nevím, jak je používat, což je fakt jako na prd, co si budem, ale nevím, no prostě jednoduše, jak je používat. Hele, tady máme zase něco, takže počkej, tohle si vezmu, ha, Swift Potion, tak tady si můžeme ještě tak potom vzít, tady předpokládám, že nenajdeme asi vůbec nic, tady jo, tady akorát máme jakoby východ odsuť. Tady potom teda budou ty dinosauři, kde budou jakoby potom nějak jako žít, což bude zajímavý. OK, tak půjdeme asi zase zpátky. Já potřebuji fakt jako nejvíc asi ty emeraldy nabrat, aby jsme teda mohli potom tady tím prostě krásně jenom projíždět a automaticky prostě nacházet ty dinosaury. To si myslím, že by bylo jako asi takový nejoptimálnější. Ale jako uvidíme, no. Já se asi našetřím nějakých těch 175 emeraldů to bylo, myslím si. Že prostě je to tento maximum, co vy momentálně můžete mít jakoby na to, abyste mohli mít prostě ty ten nejlepší stroj. My momentálně se nacházíme momentálně jako tady, takže nevím jako momentálně jako kudy máme jako dál jakoby jít. Protože tady máme strašných moc jako cest, kudy bychom jako někam mohli jít. Tady máme další TNTčko, což docela jako se hodí, že jo, emerald. Zatím žádný dinosauří kosti, což je teda celkem na prd, hej. Emerald. Žádný dinosauří kosti, jo. Takže já si stejně myslím, že ty dinosauří kosti, oni budou jakoby někde spíš víc podzemí, než jako, že by takhle by jako vyčuhovali spíš. Zvlášť třeba jako tyrannosaura. Hele, ale lidi, co to tady máme? Obří kosti. Já ještě vezmu ten emerald. Máme tady nějakou obří kost někoho, takže to rovnou vezmeme. Rovnou to vezmeme a tady se vezmu samozřejmě, flint and steel, tak to rovnou můžeme využít, to TNTčko, hle, čus, zapal to a aspoň se to teda rovnou vykope co nejvíc, že jo, což je fajn, že jo, tak, aspoň to nemusím kopat já, dobrý, to bude fajn, bude to rychlejší aspoň, nice, tak, tady s tím vám už teda pomůžu momentálně, takže to jako krásně udělám, že jo. Tak, teď vám tam si hodím zase to TNTčko, hele, až ze spoda, ze zadu. Ale nedostal jsem, wow ty krásu, tady toho je fakt mega, nedostal jsem ty emeraldy co z toho, protože to mě celkem mrzí, takže já to radši budu asi minovat teda fakt jako tím krumpáčem, hej. Protože jako o ty emeraldy fakt jako přicházet nechci, co si budem. Kdybych všechno ničil TNTčko, tak potom nemám emeraldy žádný. To je fakt na prd, hej. Ty krásu, tak ta kostra je hodně velká. Je možné, že by to mohlo být pro toho dinosaura, jak byl teďko, jak jsme taky kopali, že byl úplně strašně obří? Že by to možná mohlo být pro něj, že by to bylo jeho tělo? Vlastně jeho tělo jsme jako sebrali, jako, jo, takže, no, uvidíme, pro koho to teda bude. Tamhle, ještě tady pod tím to samozřejmě vezmem. Všechno? Ne, jo, ještě nahoře to máme, OK. No a jak se mám dostat na ty kráso jako nahoru, to by mě reálně jako zajímal, ty kráso. To už není moc dobrý, OK, ale tudy v pohodě. Tady si prokopeme nějakou cestičku, abychom se tam dostali, emeraldíky, díky. Všechny beru. Nenechal jsem tam žádný, nenechal evidentně, dobře, takže můžeme rovnou pokračovat dál. Tohoto vykopej. Je to všechno už? A ještě jeden tady. Co mě chybí? Tady ještě máme něco. To je, co mě chybí ještě tady? Však tady nic není lidi. Tak já tady asi hodím TNTčko a trošičku to rozbombíme, protože momentálně tady jako nevím, co s tím, hej. Nevím, kde by jako mohlo ještě něco být, ale vypadá to, že spíš tady už jako nic asi není. Hej, tak jako WTF lidi. Zapálíme to taky ještě. Pojď. Tady už jako ale podle mě nic nebude. Co to jako teďko má znamenat? Nebo jsem tady jako něco mysnul, nebo jako jak? Tady na to by se fakt hodil ten stroj nějaký, no, že byste tady krásně mohli projet a zjistíte, že prostě, že jste tady na něco třeba zapomněli nebo ne. Ale já teďko tady je fakt jako, jako vážně.
jedno, Spinosaurus a jenom jeho hlavu a nohu jsme našli, aha. Wow, ale... Wow, takhle obří to je, tyjo. Já se fakt těším na to, jak potom ty dinosauři budou obří. To bude hodně dobré, to bude hodně dobré, já to se fakt těším. Tady z té mapy určitě na 100% natočím určitě ještě další díl, protože si myslím, že z tohohle to dneska nenatočíme vůbec celý. Nenatočíme to na 100% celý, protože tady máte takových možností, kam můžete jít a hlavně já si chci nejít našetřit hlavně na ty stroje, protože s těma strojema to bude daleko rychlejší a bude to lepší, víte co, prostě. Bude to takový úplně nejvíc na pohodu, prostě jenom si vyjde za tím strojem a bum, máš to tam jo. Máš to hotový. Bude to taky nejjednodušší, co to může být. Hele, emeraldy ještě taky naberem. Už budu mít ty krásy od vás taky. Takže bychom si za chvilku mohli koupit ty krásy prvního toho, první ten stroj, ale já si spíš našetřím ten druhej. Zatím teda ani nevidím žádný teda jako kosti, takže zatím nemůžeme ani vykopávat kosti, což je docela na prd. Dobrý, tohoto seber, díky, emeraldy, parádička. Už mám přes dva taky lidi, nice. Tohoto si hodím sem, tohoto si hodím sem, tak abych věděl, jako jestli už mám teda jako další stack nebo ne. Tak, hele, emeraldy, to je jediné, co tady narážím, jsou spíš emeraldy jenom a TNTčka, protože už na to, TNTčka tady taky máme. A počkej, tady máme barel, tak jsem na to bych úplně zapomněl. A další TNTčka, paráda, paráda, dobrý, TNTčko si vezmem, vykopej, díky. Zase emeraldy. Žádný dinosauří kosti, proč tu nejsou kosti, já chci lidi kosti. Já chci kosti lidi, někde tady musíme najít. Chci kopat kosti. A, děkuji. Tamhle nahoře byl, on tam je villager. Aha, ok. Jak se tam ten chlapec dostal? To by mě reálně zajímalo, jako co tam jen tak prostě jakože dělá, prostě jakože on si tam prostě vyšel, jako jen tak prostě ahoj, tak já tady budu, jo. Dobře, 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 dobře. No, nebudem ho řešit, ať si to tam už je. Tak, hele, nevím reálně, nevidím žádný kosti lidi, což je docela takový jako depresivní, že tím to momentálně nemůžu jako momentálně nic najít, jenom ty TNTčka furt tady nacházím. Ale, proč mi přišlo, že tady něco bude? Co mi spíš asi se to zdálo. Hlavně ty kejvky, ne, že ne? Hlavně ta kejvka. Mám dinosaurí kost. Ta kejvka je strašně obří. Jako fakt, že šíleně obří mi přijde teda jako. Takže se tady občas jako už docela začínám ztrácet, jo. Tak to tu můžeme prokopat, děkuji. Tak, počkej, nejde něco na druhé straně ještě? Ne, není. To mi přijde taky jak nějaká páteř, nebo něco takového, nebo já nevím. Okej. Okay. Že to je strašně jako takový dlouhý, ty kráso. Ha! Pterosaurus Bone. Jo, tak další kost jsme prostě pro něj našli. A další kost tady jsme našli rovnou. Tak to je dobře, že jsme rovnou se jako takhle otočili. A tam další kost, paráda. Tak to rovnou využijeme, jak já si tady seberu ty emeraldy, aby jsme teda na ně taky nezapomněli, že jo. Okej, tak tohoto beru lidi, já jsem zvědavý, co se nám teďko z tohohle podaří vykopat. Nebo vykopat, co z tohohle budeme mít jako za dinosaura. Protože to vypadá taky jako, že to je hrozně obří. Prosím, alespoň kdyby bylo super, že bychom jednoho dinosaura vykopali úplně jako celkově dneska. I když si myslím, že se to stejně asi jako nestane, protože ty krásy těch kostí na to, co musíte mít, to je docela jako dost. Už mám všechno? Tamhle je kost ještě jedna. Nebo jedna. Pokračování těch kostí, že jo? A je, mezi těma kostma jsou emeraldy, ty mi to vysvětlete, jak se mezi ty kosti dostanou emeraldy, hej? To by mě reálně zajímalo. To mi reálně napište do komentářů, jak se mezi kosti dostanou emeraldy lidi, to mi povězte, to fakt jako nechápu. Ok, sem pojď, počkej, ne. Tak. Už to bude vykopaný všechno. Ty krásno toho, Tyrannosaurus Rex! Oh, paráda, dostali jsme konečně kost pro Tyrannosaura, díky bohu za to. Tak za to jsem reálně fakt jako rád, že mám konečně kost pro Tyrannosaura. Protože alespoň se mi potvrdilo, že tady ten Tyrannosaurus je. Kdo by sakra nechtěl vykopat kost Tyrannosaura a mít tady potom svýho Tyrannosaura, hej, tak to bude parádička jak sviň.
Tak, tady to můžeme ještě pořádně teďko tady vykopat. Dobrý, to jsme vykopali všechny ty kosti tady. Tohle to bude podle mě nějaký žebra, ne? Budou tohoto žebra, ty kráso? Protože to je strašně šíleně obří. Wow. To je hodně obří, ty kráso, kost, když ještě je to za mnou všechno, ty kráso. Wow. Proč je to tak obří? Proč je to tak obří? To je šílený. To je fakt šílený. Ta kostra, mě fakt to přijde, že to jsou žebra. A třeba tak od Brachiosaura. Tahle ta kostra je fakt šíleně velká. Ještě mi řekni, že to bude hlava. Tyrannosaura. To by byla hodně sranda. Hodně velká sranda. Čumte na to, ty kráso. To bude fakt velký. To bude fakt velký. Tak tohle to podle mě je všechno. A teď se musíme vrátit na začátek. Toto je fakt, to jsou fakt žebra. Na 100% tohoto budou žebra, tyjo. Ještě k tomu s emeraldama. Žebra s emeraldama, lidi. Tady. Parádička, to jsme vykopali, nad náma ještě to je. Ty kráso. Tady to ještě pokračuje dobře, co tady? A je zase docela fajn, že vás to automaticky portne od tamtud, když už to vykopete celý, což je docela fajn. Ha! Je to pro tyrannosaura! Noha a tělo! OK, pro tyrannosaura lidi. Nám už zbývá jenom hlavu najít a máme to hotový. Jak jsem napsáno, že excavated, nice. Už jenom hlava a máme celý tyrannosaura hotovýho, paráda! To slyším strašně moc rád, ale pochybuju o tom, že to dneska nakopem ještě. Protože to bych tady musel najít instantně prostě nějakou kost, kterou teď teda fakt jako najít nedokážu asi. Toto můžu ještě vykopat, ať máme emeraldíky. Takhle. No, tady máme další panáky. OK. Mi radí, abych si koupil hand drill, dobře no. OK, díky kámo. Já jsem zničil vozejk, no nevadí. Jednoduše lidi, já bych to viděl asi teď momentálně tak, že jsme jako, já jsem spokojený, že jsem vůbec dneska něco vykopal, jakože skoro máme hotovýho tyrannosaura, což je fakt paráda. Ale problémíček je to, že momentálně teda jako už se teď začínám fakt jako ztrácet, kde jsme byli, kde jsme nebyli. A přijde mi, že furt chodím jenom tam, kde jsem já vůbec jako nebyl, že tady to fakt jako ty doly jsou fakt šíleně obří. Jo, takže já si myslím, že my bychom to možná mohli tady jako v těch dolech dneska ukončit. Jdeme se teda momentálně asi kouknout teda, kde, nebo co jsme vlastně dneska vykopali. A možná bychom si teda mohli koupit teda nějaký stroj konečně. Protože máme 300 emeraldů a doufám, že mi to teda instantně bude jako stačit. Já právě ještě teďko tady beru nějaký jako ty velký ložiska těch emeraldů, i když počkejte, wait for it, já tady mám ještě kost. Takže ještě tu kost se vykopem a po té kosti se teda koukneme, co jsme teda dokázali vykopat dneska, jaký máme teda kostry a podobně, protože to by mě to reálně zajímá, jako co to teda jako sakra bude, co tam teda všechno máme hotový nebo nemáme hotový a uvidíme ty krásy, jako osobně jsem hodně zvědavý, co jsme teda všechno dneska udělali. Vím, že toho tyrannosaura máme, pak že tam byl i nějaký jako jiný ještě dinosauři, ale vůbec jako nevím jako jaký, co a všechno a takhle, jo. Ty krásy, co to tady jsme zase našli? Co to zas tady mám? Já jsem si myslel, že na začátek to vypadalo jako, že to je fakt nějaký něco malinkatýho, najednou se tady z toho objeví takováhle obří šílená kostra. Hej, tak počkej, wait for it, tak to uděláme jednoduše. Dáme tady teda nějaký TNTčka. Hop, takže takhle, bum, bum, dáme tady nějaký TNTčka, ať se to tady rozbombí pořádně, ať se tam nějaká pořádná díra. Tak. Dobrý, takže plus minus zase víme, kam teda máme všude, jako by můžeme teďko minovat. Okej. Okay. Dobrý, takže tudy, teď tu můžeme vymajnovat tady. A ještě to pokračuje dál, jo. Ty, tak to fakt jako nechápu, co to za... Tohle, o cože to bude pro to tyrannosaura ta hlava? Hej, jestli to bude pro tyrannosaura hlava, tak by to bylo fakt mega hustý, že bychom to měli hotový. Jestli hodíme teďko TNTčka, budeme pokračovat tady rovnou. Prosím, ať je to pro to tyrannosaura.
ať je to pro tyranosaura a máme tyranosaura hotový a můžu si odškrtnout dneska, že jsme udělali alespoň jednoho dinosaura celýho. Protože to by byla parádička. Alespoň bychom mohli příště aspoň toho tyranosaura jakoby zkoumat právě a mohli bychom ho třeba i jako oživit, že jo, to by bylo ještě větší top. Tak, dobrý, TNTčko jsme zapálili, prosím, splaň. Dobrý. A, ježišmarja, to je fakt tak velký, jo. Bože. To je fakt šílený tohleto lidi, jako, proč je to takhle obří, to fakt jako nechápu. Tak, pojď poslední. Ještě ne? Co mě chybí? Co mě chybí? Reálně, co mě lidi chybí, já fakt nevím. Tamhle. OK, ještě tady byla takováhle kost. A? Aha. To protoceratops nějakej. Dobře no, takže tohle bychom měli, my jsme u nás teď komutáž se portal na začátek. Takže... Jo, dáme si fast travel, to bude jednodušší, jestli nás to teda nehodí, jo, mu vás to se hodí jenom kousíček, ale nevadí. OK, jdeme se teda kouknout, co jsme teda dneska úspěšně udělali, já jsem na to hodně zvědavej, takže kde máme to muzeum? Muzeum je tady podle mě napravo. Takže, co teda všechno máme? Charonosaura máme takovouhle část, pak tady máme teda Triceratopse, takovouhle část, to bylo hned na začátku, že jo, Spinosaurus, úplně začátek, Pterosaurus, OK. Velociraptora jsme vůbec ještě ani nezačali. Protoceratopse, to jsme teďko udělali nějakou část. Tady máme teda Tyrannosaura Rexe lidi, jo. Tam nám teda zbývá teda hlava a ruka, teda jak tak koukám. Já jsem si ruky teda nevšimnul. Tam se nám teda zbývá i ta ruka. Tady mám potom Pachycephalosaura, vůbec ho nemáme. Brontosaura vůbec nemáme a Stegosaura taky ne. Takže nám stejně zbývají ještě nějaký dinosauři, který vůbec jsme ani nezačali jako tady zkoumat. No tak to mě teda podrž, to jsem třeba nevěděl, že tady toho bude tolik. To je fakt paráda. OK, ale máme emeraldu strašně moc, což je parádička. A myslím si, že příště bychom si teda mohli koupit samozřejmě nějaký věci pro ty, na to zkoumání těch dinosaurů. Třeba i nějaký dinosaura uděláme úplně komplet, takže jsem o to hodně zvědavý. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like lidi, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování ze zkoumání těch dinosaurů a zatím se mějte. Čus.